Čau, já jsem Sineček11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího let's play na hru Assassin's Creed 4. V minulém díle jste viděli. When you catch a dose from a horn, must treat it with quicksilver. Tak když tam bude mít pirátskou vlajku, tak to asi bude trošku nápadný, no. Co to zkoušíš pořád? Oh, ty kráso. To si děláš ze mě srandu, takovou loď chci prostě. Jako co to je tohle, co to je, jako co si to myslej tyhle lodě přesně, já fakt nechápu co těmhle těm lodem teda jde, ano, ale tak dobře. Ty vždycky tadyhle ty malý lodičky, jako co si myslej, přesně nevím. V minulém díle jsme skončili u mise, kde máme najít Benjamina a tak se nám to doufám teďkon už povede. No tak dobře, dobře, musíme ho nějak najít, hele, nevím přesně podle čeho ho poznáme, takže budeme používat asi Qčko, ne, kecám Qčko, Ečko a budeme se muset prohlížet jednu loď po druhý, která z nich by to tak mohla být, no. To asi není ono, zřejmě ne. Pluj, pluj, rychle, pluj, pluj, pluj. Ať si nás nevšimne, bacha. To je nenápadný, to je naprosto nenápadný, jak bys někdo mohl. To není dobrý, to není dobrý, to se nepovedlo, dělej, otáčej se, otáčej se, otáčej. A je, už je to váj. OK, tak to je blbý. Tak to je hodně blbý. Dělej, vystřel. Nečekej na nic, tyjo, to je nějaká silná loď. Už to vidím. Už to vidím. Kdyby jsme měli tamtu, ať jsme měli na konci minulého dílu, nebo tak nějak možná spíš ke prostředku dílu, tak jsme to dali úplně v pohodě, ale takhle to není tak dobrý. Dělej, dělej. Makej, ale tak třeba jí dáme. Dobrá, už je docela rozničená, když tak vezmete. Dělej. Makej. Jo, hustě. Tak se nalodíme. OK. Zničit? Cože? To je ono? Počkej, my jsme... To tam nikdy neukazovalo takhle, takže my jsme museli najít tu správnou loď, ne? Nebo ne? Já nevím. Nevím. A nebo to je jen tak tady u tohohle z toho? Aha. A nebo to je vedlejší nějaký úkol? Jo, aha, zničte zásoby. Jo, jasně, tak to byla vedlejší, to byl vedlejší úkol. Tak dobře, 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 tak fajn. A nebo to bylo jenom u tohohle co? Těžko říct, ale těžko říct. Hej, já tam nemůžu už. Už tam nedošáhnu. OK, ale tak. Rychle na palubu. Oho. Sejmi ho. Pam. Co děláš? Rozsekáme tě, hele, protože jestli máš s náma problém, tak my budeme mít problém s tebou. Co ty si myslíš? Ale je jich tady docela dost na té lodi, když to tak vezmete. Jakože dost posádky. Ale brzo jí tady už moc nezbyde. No jo, ještě někdo problém? Ještě někdo? Ty máš problém, jo? Au. Jo, ty se nám vyhneš, jo? Jo, ty se nám vyhneš? A ještě nám někdo z vás zničil posádku. No tak to ne. No tak to ne. No tak to si teda ani nemyslete. To si vůbec nemáte šanci. Nemáte šanci nic způsobit. Jo, wow, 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 jak tam byl tady kotou. Sejmi, sejmi, sejmi. Makej, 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 makej. A, dobrý. Ještě, sejmi. Dělej, neflákej to. OK, teď už se zdají, teď už se najednou zdají. Tak to je pohodička, pohoda. No jo, hele, neměli jste si dovolovat. Tam tak tam leží, jo. Ale super, tak dáme opravit. Protože to máme už dost zničený. A docela dost kořisti, tak si pak budeme moct vytunit loď možná. OK, tak tady pár lodí potopíme. Víte co, zrovna to taky potřebujeme. Pak se nám bude mnohem jednodušeji dělat ty mise, když budeme mít nějakou vytuněnou loď. Takže to potopíme jedno po druhém, ne? Doufám, že se nám to uložilo, ale... Snad jo. Budem doufat, aby nás potom nepotopila nějaká loď a my bychom byli úplně v háji. Úplně v háji. Jo, až tadyhle v tomhle tom okolí zeleným bychom ji měli najít. Tak OK. Někde někdo? Ne. Nikde nikdo není. Počka, počka, pocho, bacha, bacha. Zastav. Tak ne, tak ne, tak rychle radši pluj. OK. A jak poznáme tu loď, jeho přesně to nevím. A tak to on asi, to jako až, asi ví, hele. Že on se nás nevšimne, i když jsme v tom žlutým prostoru. Tohle mi mohla být ta loď, ne? Asi ne.
Dobrý, dobrý, těsně jsme upluli, tak nebudem provokovat, no. Nebudem provokovat. Tak, plujem, to je nenápadný, ono prostě se nás jako všimnul a potom najednou uplujem o kousíček a my najednou, vlastně ne, vlastně jsme si jich nevšimli a vlastně to není nějak nápadný, ne, vůbec, to vůbec není nějak nápadný, ne. Co to si myslíte, že by to jako nějak jako to, jako jo, víte co, ale tak co tady leta nějaká loď. Těžko říct, jak tady poznat nějaký level 8, jo. OK, OK, zastavíme. To je taky nic moc, hele. A je, a co tam ta loď? Že jsme to potopili? To jsme mohli, to dáme. To dáme v pohodě totiž, jo. A já chci zrovna trošku nějaký materiál získat, takže proč ne, že jo. Hej, co děláš? Co dělá tam ta loď přesně? OK, proč ne, že jo. Kam pluješ? OK, ty taky jo. OK, už seš váji. Já to ještě sejmu. Pohoda. OK. Na lodice tam... To se nebudeme naloďovat přece. Stačí potopit. A my si to vyzvedneme rovnou. Víte co, tadyhle to bude něco se povalovat, tak si to vezmeme. Já nevím, jestli potom jakoby o čas z toho nepřijdeme, ale zase se nemusíme zdrývat s tím naloďováním, no. Takže těžko říct, je lepší. Tam je nějaký trosečník. Zachráníme. A okrást. OK, 19x a 19x látka, nebo co to tam bylo. Tak to je pohoda. A teď ještě sejmem tohle takhle. Tohle by mohlo jít. Na lovce? Cože? Jaký, na jakýho lovce? Jakýho lovce pořád, jo? Jaký lovce? Tak tam se pak podíváme, možná to je ono. To je možná to místo, kam máme plout. OK, trefíme se? Jo, dobrý. Oh, tak to možná bude on. Ne, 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 to není on. To, oni nás jenom chtějí sejmout. To je trošku rozdíl, tak to bakej, protože takováhle loď na nás asi byla trošičku ošklivější. O, 26x, ukládám. To je dobře, že to ukládá teda. Tak to rychle sejmi teda. Jednometný granát máme? Asi ne. Tak jestli tuhle loď máme šanci sejmout, to si nejsem úplně jistý. Co si přesně myslí? Jo, ty takhle. Tak to bakej. Dělej. Okej, dělej. Okej, rychle, už to bude skoro zničený. Rychle. Okej, makej. Dobrý. Pohoda, sejmuli jsme tu loď, jo. Dali jsme to, tak to je dobře. Že to ani nějak moc nedoufal, že ji dáme, ale jo, dobrý, v pohodě. A my se nám ani nezničila, když to tak vezmete, takže to je dobrý. Takže bychom se nalodili na ní, ona je taková docela velká loď, takže bychom možná mohli. Jestli se můžeme teda vůbec na ní nalodit. Nevypadá to. Tak to sejmeme. Okrást. Hej, kov a rum. To je docela cený. A těžké a ohnivé studia, já nevím, co všechno nějaký. Tak to jsme docela to získali. Co tam ta loď? To pořád není ten Benjamin, jo? Wow. To jak tam máme ty mečíky jako místo jako těch hvězdiček v GTAčku. Počkej, to ono? Jo, už jsme ho našli. Potopit. Bude super. Tak to je super. To dám jako na takovou dálku, jo. Tohle taky budeme se potopit, asi mám takový dojem. No, možná ani ne, hele. Ty kráso. What the fuck? OK. Doufám, že máme minometný, my nemáme minometný granát. Tak to je docela blbý, doufám, že se nám to uložilo předtím. Protože bychom ho museli zase znovu hledat. Moje co? Uděláme zase takovou tu naší taktiku, hele. Dělej pluj. Do háje. A když tak vezmete, on nemá až tak jako velkou loď. Tak jo. To radši odstřelíme, než to na nás použije. Super. Bacha. Musíme tak jako kličkovat. Chytře. Dělej. A teď k ní blíž. K tý lodi. Blíž. Ty co to ta... To jako populuje někam úplně do háje, jo? Nebo co? Tam už je konec světa, tam nemůžeš plout. Makej. Nemůžeš loď plout na konec světa přece. OK, tak teď to vychytáme. Makej. Dělej. OK, ještě rychle. Odstřelíme. A dělej. OK, ještě tady a tady. A tady ještě rychle. A tady.
Jo, zvládli jsme to, super. Ještě na nás ani nestřelili, nestihli dostřelit nějaký dělový kouli, co tam od té druhé lodě nebo co. Tak to je dobře, to jsme docela dali. Za luxusně jsme to dali. To jako najede tam, jo, na mělčinu, tak to není dobrý. Pro ní to není dobrý. No, to může být jedno, ale možná my jsme z ní mohli dostat nějaký suroviny. To by nebylo špatný. To tam ještě bude muset asi to, že jo. No jasně, no, budeme tam muset se ještě vydat a trošku je dodělat. OK. Tak jo, tadyhle. A tak jako. Nevadí, ale nevadí. Tadyhle. Máme ho sejmout. On se skryl tamhle, to jsme jakože za, to se tam dostal jako za takovou chvilku, jo. Počkej, není to ten ostrov, kde jsme předtím byli nějak, jakože jsme tam ztroskotali, že ne? Doufám, že ne. Každopádně, nějaká svině tadyhle. Kámo, kolik jich tady je, jo? To se může hodit. Stáhnout, OK. Co děláš? Já jsem chtěl stáhnout z kůže tady nějaký to, zvíře, jenom tak jako... Balach, bacha, bacha. Pohoda. Co děláš? Lidský štít dělej. To je nejlepší, jak on vždycky, když... Oni prostě jakože střílej, že jo? A teďkon... Oni vystřelej vždycky... dřív, že jo, když si vezmeme jako lidskou obranu. To je úplně... mega logický, že jo? Počkej, dělej. OK. A teďkon F-kem. Dělej F-kem. Jo, aha, ty máš danou... Jakou mapu? Proč mapu, jo? Au. Tak ty takhle, jo? Tak to já můžu taky teda. Dělej, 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 dělej. OK, pohoda. Ty krásu, co to bylo? OK, ty krásu, co děláš? Co děláš pořád? Hej, vystřelíme na tebe taky. Dělej. Oh, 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 tak to bylo natěsno. Jo, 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 rozsekáš, jo, dobrý. Pojď a teď úplně pam, pa, dva. Dobrý. Tak, teď jsi to dal teda. A stáhneme z kůže tady to zvíře, tyjo, cože to je realistický, no, jak tam takhle leží. Tak víte co, jako když už jsme tady, tak jako si trošku jsme si kost a jelenice, no, tak třeba se to bude něco hodit. Mohlo by. Tak tenhle jako co si myslí přesně. Pohoda? Au. Tak ten nedopad úplně dobře, co to je tady, tyjo. Je to nějaká hádanka, nebo co zase. A zase teď vykašleme, hele. Teď tady máme na práci tohle. Au. Tyhle dva bychom mohli dát. Au. Tyhle dva bychom taky mohli dát zvlášť. Dělej. Ne. Tak jako mohli bychom je dát i tak teoreticky. Ale jenom teoreticky. A jo, to dáme v pohodě. Úplně pohodička, to jsou jenom takový ty víkendoví vojáci. Takže pohodička, pohoda. Taký náhradníci, no. Tak. Na nás přece tam nemají ani náhodou. Tak bacha tadyhle na toho střelce hlavně. Ten jako co si myslí. Tak to bylo hustý, ale bych si dal toho střelce hromnou. Tyhle. Dělej. Jak ho schodil dolů. Makej, makej. Dělej bacha. Schodil dolů taky, nepáry. Ou, tak to bych teda nechtěl. To mohlo docela bolet. Jak vždycky dá tu hlavičku, tyjo. Jako co si myslíš pořád. Pohoda, pohoda. Jo, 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 dobrý. Ou. Pohodička. Tak to si dal dobře, to si dal dobře, hele, zvládl jsi to dobře. Tadyhle nějaký sviňáci. Zase dva najednou, to je nejlepší, tyjo, takhle dva, ty dva najednou tadyhle. Mám ještě nějaký odstřelovač, nebo co? Jo, super. Tadyhle toho oděláme taky, protože nemám rád odstřelovače. Teď ještě tohle z toho. Je lepší, jak to rychle sundáváme tady prostě ještě. Čiže tadyhle, to tady nenecháme přece. Co, jak jsme úplně bodli tam, jak jsme to peskočili a bodli do něj, to. Ou, ou, počkej, nějaký truhly, tak to si nenecháme ujít přece. To ne, ani náhodou, počkej, to je dole? To možná dole, co? To musíme zjistit, protože jako přece jenom. Jo, tady dole možná, no. To je jaký tajný, nějaká tajná místnost, tak to si vypůjčíme teda. Okrás. Stříbrný náramek, porcelánový talíř. Koko, proč ne, že jo? Taký prémiový předmět, a šipka zuřivosti, tak to se může hodit, my jsme ty šipky už dlouho nepoužívali, no. To jo, no, tak si to časem, nebo teďkon bychom to i mohli použít vlastně, no, teď bychom to i mohli použít. Jsem chtěl říct, že bychom si je mohli někdy koupit třeba, ale teď musíme šetřit, ale máme už docela dost peněz, když to tak vezmete teda.
No tak na stromě to asi, po stromě to asi nepůjde, počkej, co to? Vzít si munici, jo, tak proč ne, nabídlo nám to tam, tak jako dobře no. Tak makáme, ale. To se jako musíme tam dostat jak? Jo, asi tudy. Šlo to nějak jednodušej? Jo, šlo, přes ty stromy. Dobře, jak to bereme přes ty stromy, možná to ani jinak nepůjde. Já mám taky vím, že to ani jinak nepůjde. Tak, makej. To nebude problém se tam dostat. Dělej. Tak, dobrý. OK. Tak, super. A teď tu lidle. Bacha. Tadyhle to přelezem, přeskočíme, tak. A teď kon. Oh, tak to jsme trošku nedali úplně tak, jak jsem si to představil, a to nevadí. Zvládne mi tak. Bacha na ní, ty kráso. Je bomba, jo. Schodíme ho, rychle, schoď ho. Zase bomba, proč bomba? Jako se jak na ní naběl zase, ty jo, úplně ho schodil. Bacha, bomba. Dělej! Ty jo, on tam úplně se zastavil, ty jo. Já. Bacha, prolomit obranu, OK. Proč ne, že jo? Jo, dobrý. Jo, tadyhle je ta svině, kterou máme sejmout už. Wow, bomba, toho jsem si ani nevšiml, tyjo. Dělej, sejme. Jo, to je tadyhle tenhle. Bacha na tu bombu, nebo nás to zabije. Dělej! OK, a teď kon. Jo, ze vzduchu jsme ho dal. You could have been a man who stood for something. But you've a killer's heart now. With nothing but metal to show for all your blunders. Damn sight better than you, Ben. The heart of a traitor who thinks himself better than his mates. Aye, and proven true. What have you done since Nassau fell? Oh, nothing but murder and mayhem. You threw in with the very kind we once hated. No. These Templars are different. I wish you could see that. But if you continue on your present course, you'll find you're the only one walking it. With the gallows at its end. It may be. But now the world has one less snake in it. And that's enough for me. OK, hele, jo. My jsme vlastně byli ze vzduchu a to bylo vlastně taky, tak to je super, hele. A nepouštějte se do žádného souboje. Hm, to se nám myslím, že nepovedlo. No, každopádně tuhle tu misi jsme splnili, zdá se. Tady ta bomba je pořád? Tvoje... Kdyby nás to zabil, ona nás to naštěstí nezabil. Ona prostě tam bomba zůstala. No a teď se musíme dostávat nějak těžce zpátky. Nás to prostě hodilo dolů. Pohodička, že jo, pohoda. Ale super. Ta loď nám tadyhle někam připlula blíž, nebo ne? To tady jsou zase nějaký vojáci pořád. Je. Ale tak tyhle bychom mohli sejmout. Pohoda! Jo, to jsou tyhle velký vojáci, jo? Velký vojáci. Wow! Zas tenhle. Tak toho jsme hezky sejmout, toho úplně nesnáším nejvíc, protože... Já čo střelím, to nemáme na tohle náladu teďkon. OK, pohoda. Nevím, jestli no asi to přežil, ale to je už jedno, prostě zdrhneme mu. Nebo mu ještě vystřelíme, ne? A on si to musí přebít. Co to? Bacha, bomba! On si hodí pod nohy bombu a nevadí mu to prostě. To prostě nepochopíte. To prostě nepochopíte. Ani se to nesnažte pochopit, protože jeho logiku nepochopíte. On si hodí pod nohy bombu, protože my jsme před jeho nohama a... Super, že jo? Super. No, to je jedno, no, to... Ani ho chápu, nemusíme jeho blbost. Doufám, že to je naše loď. Jo, je. Super. Už ani svoji loď nepoznáme. To je špatný. Velmi špatný. Wow, tyjo, tam nějaký bitvy velký. Tak to abychom vlastně rychle zmizeli. Víte co, podíváme se, jestli můžeme vytunit loď teďkon. Bude to někde tady. Jo. Co řvete, ještě jako to není všechno, víte co, teď se díváme, jestli půjde vytunit nějak loď. To by ale docela mohla jít teda. To bych byl docela rád za to. Tak schválně, koupit, počkat, nejdřív se podíváme prodat. Prodat náklad nebo prodat, no to se podíváme potom, nejdřív koupit. Vylepšení. A já bych chtěl, teď můžem to hodně. Pancíř trubu. Super, ten můžem za 4000. Tak to musíme prostě. To musíme za každou cenu.
potvrdit. OK. To jsem chtěl hrozně dlouho, aby jsme si koupili. Já nic dalšího už nám asi nezbyde. Skladiště minometných granátů, tak to by se nám taky hodilo teda, ale. Tak jo. Tak dobře, tak to jsme si koupili ještě a jinak už asi na nic nemáme teďkon, ale ještě bychom mohli zkusit, počkat, na pancíř trupu 15 000? Tak to teda nevím, jak máme jako získat, ale tak dobře no. Tak podíváme se, co můžeme prodat. Prodat zboží z lovu, kost. No dobře, potvrdit. To bychom s ním stejně jinak dělali, že jo. Nevím, jestli to k něčemu je. Počkej, tam něco, že vylepšení zdraví něco. Aha, to jsem asi mohl na něco použít, no to už je jedno. Cukr můžeme taky prodat, ale. No jo. Tak to prodáme, že jo, protože z toho se nic neto. Nedělá jinak jako na vylepšení. Což je tolik toho? Látka, aha, vylepšení, tak to ne. Ono to tam píše, on je to chytrý kov. Ten, aha, dobrý, tak ne. A dřevo? Taky potřeba na kavku. Přesně, kolik bychom za to celý dostali. To ani není moc nějak jako. Když tak vezmete. Oproti tomu rumu a tomu cukru nebo tak. Tak jako za to jsme dostali fakt hodně, teď máme 7000, ty krása. Tak to jsme mohli ještě něco koupit. Síla řetězovek, boční děla bychom mohli vylepšit. Tak jo, hele. Potvrdit. Wow. A ještě síla dělové koule, no tak to jo, to 100%. Tak to jsme docela hezky potunili teďkon tu loď teda. Hele, ještě tady můžeme, skladiště těžkých střel. A skladiště ohňových sudů, síla harpuny. Skladiště harpun, to nějak nepotřebujeme ani. A ten zbytek budeme šetřit teďkon. OK, hele. Tak to je super, hele, konečně jsme to pořádně potunili. Získáno vystužený trup. Ej, já nevidím na cestu ven. Kudy se jdem, tudy. Protože já to mám, jak jsem říkal, už několik fakt tmavý, jo, takže. Mohl bych si taky zvýšit někdy světlost, no, to by nebylo špatný. To by vůbec nebylo špatný. Wow, tak super, konečně jsme tu loď potunili. A teď to bude zase o hodně lepší, doufám. A všechno snaží i ty mise. Tak. Wow, bacha. Ne, nás to hodí na ten ostrov. A nebo nám to pomůže se otočit, taky další možnost. Záleží, jak to směru, jak to budeme směrovat. Dobrý. Zase mi to nebo nám ubývá tahle dálnost pomalu. Možná jo. Wow, ty krása, to jsou nějaký silný větry tady. Hodně silný větry, počkej, podíváme se, jak je to daleko. Myslím, jak je daleko tadyhle ten úkol, tadyhle to asi nemůžeme se sem přesunout, co? To asi ne, do nějakého nepřátelského území. Tak to bude snad rychlejší, když tam přeplujem. OK, tak tam plujem. Třeba cestou potopíme ještě nějakou. Hej, tady je tahle ta ztroskotaná loď. Počkej, ono to neschořilo, jo, pokud. Už ne, že jo? Wow. Jako zase takový silný větry tady být nemusí. To tady takový bitvy. Co to je za bitvy tady, ty jo? My jsme něco potopili. My jsme si to vyzkoušeli. Cože? Tak jo. A já, jako mě to nevadí, že jo? Voda? OK, hele. Doufám, že to není víc. Cože? To byla nějaká jiná... Co to na nás jde zase? Doháje. Tak jo, tak to jsem nechtěl napadnout. Já jsem chtěl napadnout tu, co byla tam vzadu. A tak jako nevadí, že jo? Doháje. Dělej, musíme rychle to. OK. A teďkon musíme se rychle nějak skočit za ní, že jo? Teďkon ještě takhle. OK, a ještě rychle makej. Makej. Tak, dobrý. Rychle. Takhle, ano. Ještě vystřelíme. To jsme ji mohli docela slušně sejmout, no. Jestli se nám to povede. Dělej, tak, OK. Pohoda, ještě tadyhle dopředu, ano. Kámo, to trošku netrefil. To jí trošku nevyšlo, ty lodi. Jo, ona na nás chce nabourat, jo. Tak jí hezky sejmem teďkon. Pé, těma děláma teďkon. Tak. Kámo, co si myslí? Teďkon rychle, dělej. To docela vylepšilo tam, já si myslím, že to dost máme víc zdraví teďkon, hodně. Se dívejte na to, hele, my jsme dali i tuhle loď teďkon docela slušně, takže já myslím, že se nám hodně vyplatilo to. No, je pravda, že teďkon jakoby používáme dost takovou tu taktiku novou. No, ona to až tak nová taktika není, ale prostě takovou tu taktiku toho boje. Ale já se s tím nechci to nějak jako dělat teďkon, takže ji prostě sejmeme úplně. Ještě to vystříme takhle, no. Nalodíte se, to se nevím, jako můžeme nalodit ještě teďkon, jo, nebo co.
zachránit, no jasně, rum máme nebo co. Vedelno se zvýšila ještě, jo. Hej, tamhle ještě nějaká loď. Ty kráso. A je. To není dobrý, to není dobrý, to je to tornádo, že jo. Tornádo! A se nemůžete pustit kormidla, aha. Tak to je v pohodě, že jo, můžeme tady dělat ještě bitvy při tornádu. Proč ne, že jo, komu by to vadilo? Wow, jak to úplně projelo tou lodí a nic, pohoda, že jo. Vůbec jí to nevadí. Rychle, plujem. To už chápu, ten silný vítr, no, to už to všechno vysvětluje. Pohoda, nic se neděje, okrást, ano. Tak, rum. No, tak toho máme docela dost se z toho získávat, takhle z těch lodí. Takže to je super. Tak a ještě tamhle je jedna loď, kterou musíme si s ní vypůjčit nějaký materiál. To je asi, on asi někdo potopil jiný, ale to neznamená, že si z ní nemůžeme vzít věci, že jo? To je nejlepší takhle, tyjo. Oni jsou nějaký bitvy strašný. Ok, dobrý, v pohodě, nemusíme zpomalovat. O, to je pohoda. To mi zajímalo, jestli to je fakt běžný na moři. Dobrý, to je vlna, to není ostrov. Kdyby mi zajímalo, jestli to je fakt běžný na moři. Že tady jsou takhle tornáda kolem, fakt, jako tolik. Kdo ví? Já jsem jako na moři přímo nebyl ještě, takže nevím. Au, bacha. Okrás a všechno. 65 kovů, hustě. Tak ta toho měla dost teda. A tady ještě nějaký trosečník. Tak to vezmem. A nějaký věci tam jsou i. Okrás. Látka 25 a 10x rům. Tyjo, tak na tohleto ale bacha teda. Tak to dělej. Tak to není dobrý. Tak to není vůbec dobrý. Tak to nás hezky... Wow, ne, bacha. Dobrý. Ty krása, tak to nás teda úplně dělej. Ne, další, ono se to otočilo. Ono se toto rádo prostě otočilo na nás. Doufám, že budeme mít všechny ty věci, co jsme tam teď získali. To teda doufám. No to snad doufám. A doufám, že to máme vylepšený tu loď. No ale ještě ani není to tornádo, nebo co? My jsme tam totiž potopili tolik lodí, že jo? Nebo alespoň minimálně, vlastně potopili jsme jednu a ještě jsme si s ní vzali věci. Takže nevím, no nevím, jestli budeme mít vůbec něco, ale tak jako... Počkej, jak to zjistíme vlastně, že jo? Když dáme tadyhle... A teď dáme... Inventář. Ne, tady, jo, tadyhle. Jo, máme to, dobrý. 45 roomů. My jsme neměli už žádný určitě, my jsme všechny prodali, tak to je dobrý. A co to je za loď tohle, jo? Nějaká velká loď. Tu bychom si možná mohli troufnout potopit. I schválně, zkusíme to, protože z té by mohlo být hrozně moc věcí. Prostě to zkusíme, víte co? To nás až tak nezdrží, když tak, i kdyby nás potopila. Hej, co to... Co to má na týto, na tý vlaj, teda na tý plachtě? Za obrázek. Jo, jasně, to je ten lev, ono to vypadalo jak nějaký, nevím co, nějaký přeškrtnutý něco, jakože to jsou nějaký lovci, kdo ví čeho. OK, tak teď ji úplně dáme. Uvidíte, jaký dáme. Schválně, to jsem hrozně zvědavý, jak to zvládnem. Jako, vemte si, jak je to velká loď, jo. Nevím, proč si na ní dovolujem vůbec, ale tak jako dobře. Dělej. Teďkon mákej. Ty krása, jestli půjde do nás, tak jsme úplně totálně v háji. Teda proč by do nás neměla jít, že jo, ale já chci se na ní narvat prostě, musíme se na ní narvat za každou cenu. Tak to je v háji totálně. OK. Takhle, dělej. Vystřelte! Co to bylo? Co sudy, proč sudy, tyjo, kdo chtěl sudy? Kdo po vás chtěl sudy? Tak dělej, asi vystřel, ne? Já nechápu, kámo, co to zase bylo. Já někdy logiku toho ovládání celkově nechápu, ale tak OK, proč ne, že jo? Jo, ještě minometní granát, aha, to je trošku nedomakaný. A tak dobře, no, proč ne, že jo? Úplně do háje, tak asi na tu loď, ne, že jo? Dobrý, pohoda. Jo, dobrý. To je v pohodě, nic se neděje, hele. Já doufám, že to nejsme na nějakém špatném místě. Aha, myslím, že jo. Myslím, že jsme na nějakém hodně špatném místě. Je zase to vystřelí úplně blbě. Ale tak možná to dáme třeba. To by byl docela zázrak, ale tak možná i máme nějakou šanci. Ještě kousek. Ale do ní musíme, do ní, že jo. OK, rychle, ještě to máme šanci dát docela. Ještě kousek, rychle. Jo, kámo.
Wow. Rychle, rychle, rychle. Tak. Jak můžeš střílet ještě teďkon? Teď... Co to bylo? To byla snad další loď, nebo co to? Ona jako střílí i po tom, co si ji zničíme. Když jsme potopili už tak velkou loď, ty kráso. Ah, no víte co, ale necháme si to už na další díl. Trochu jsme si to tak nějak vytunili, že jo, a máme i nějaký materiál, skoro, že jsme nezískali materiál žádný z této velké lodi, ale aspoň víme, že máme šanci i takhle velkou loď potopit už. Tak super, hele, ale hlavně to je díky takový ty speciální taktice, kdy se jí úplně narvem na stranu. OK, hele, takže já se s váma rozloučím pro tenhle let's play. Pokud se vám tenhle let's play líbil, ohodnoťte video lajkem. Pokud chcete být informovaní o další videí z kanálu GameKeeper.cz, dejte odběr nebo subscribe. A já se na vás budu těšit u dalších videí. V popisku videa máte Facebook stránku, kterou určitě čekujte. Dozvíte se tam jak o nových videích, novinkách, herních srazech a ovšem, včetně livestreamu a všeho. Takže to určitě čekujte a já se na vás budu těšit u dalších videí. Loučím se a čau.